Zdravím všechny fotbalové a futsalové příznivce u dalšího dílu Velkého vápna, sportovního pořadu, ve kterém si každý týden shrneme, co se událo na zelených trávnicích a palubovkách na Českolipském okrese. Dnes tu máme pátý díl, ve kterém se nejdříve podíváme do nejnižších tří okresních soutěží, které měly na svém programu páté kolo. Od okresních soutěží se přesuneme k soutěžím krajským. Přes krajské soutěže se poté dostaneme k nejvyšším fotbalovým soutěžím, které se zde na okrese hrají, a to tedy divizím. Na závěr se ještě podíváme na futsal a řekneme si, jak se v druhém kole dařilo Démonům v nejvyšší soutěži a zdali dokázali ovládnout finále krajské části poháru. Tak pojďme pomalu na to. Nejdříve se tedy podíváme na ty nejnižší okresní soutěže, okresní soutěž Sever a okresní soutěž Jih. Nejprve se podíváme na okresní soutěž Sever, která měla, jak jsem říkal, na svém programu páté kolo, které bylo rozděleno do dvou dnů. Nejprve v sobotu Noviny dokázaly porazit Brniště, když za Noviny dokázal za 21 minut střelit tři branky Vojtěch Zíka. V dalším utkání Horní Lipchava podlehla na své půdě týmu Skolkaminský Šenov v poměru 2-6 a Pertoltice v posledním sobotním utkání dokázali porazit Jiskru Mimoň B, když za Pertoltice vstřelil tři branky Pavel Šilhánek. Poslední utkání se odehrálo v neděli, kdy Cvikov B dokázal porazit na domácí půdě tým Slavoj Velký Valtinov v poměru 6-2. Pojďme se podívat na tabulku. Tam se stále na prvním místě drží tým TJ Jiskra Mimoň B, která získala z 5 zápasů 12 bodů. Na druhém místě je tým FK Pertoltice s body 11, ale o jeden zápas odehraný méně. Pojďme se podívat na statistiky střelců, tak tam se stále na prvním místě drží David Řehák z Pertoltic s 9 brankami. Pojďme se podívat na program 6. kola, který čeká týmy od tohoto víkendu. Nejprve v sobotu od 3 hodin FK Brniště přivítá TJ Horní Lipchavu. Poté se odehrají dvě utkání od 16.30, kdy SK Konratice přivítá TJ Noviny a FK Skolkaminský Šenov tým FK Cvikov B. Poslední utkání se odehraje v neděli od 3 hodin, kdy Slavoj Velký Valtinov přivítá tým FK Pertoltice. Od okresní soutěže Sever se pojďme přesunout ke druhé skupině, tedy okresní soutěži Jih, která měla na svém programu taky páté kolo. To bylo rozděleno do dvou dnů. Nejprve v sobotu TJ Okna prohráli na domácí půdě s týmem TJ Doxice v poměru 1-3 a Jiskra Nový Oldřichov podlehla na své půdě po penaltách spojenému týmu Velké Bukoviny a Žandova 2-3, když v penaltách dokázala Velká Bukovina se Žandovem zvítězit 3-0. Poslední utkání se odehrálo v neděli, kdy TJ Lokomotiva B dokázala na domácí půdě porazit Sokol Tuhaň a poslední utkání Starý Šachov Arsenal Česká Lípa B bylo odloženo. Pojďme se podívat na tabulku, tak tam se na prvním místě po pátém kole drží tým Starého Šachova, který dokázal ze 4 odehraných zápasů všechny vyhrát a má tedy plný počet 12 bodů. Na druhém místě se nachází tým FK Arsenal Česká Lípa B, který ze 3 zápasů získal 9 bodů. Pojďme se podívat na statistiky, kde se stále na prvním místě drží Jakub Čvančara z Arsenalu Česká Lípa, který střelil 9 branek. Pojďme se podívat na program okresní soutěže Jih na tento víkend. Tak nejprve v sobotu od 3 hodin Starý Šachov přivítá TJ Okna. Poté v 16.30 Sokol Tuhaň přivítá spojený tým Velké Bukoviny s Žandovem. A poslední dvě utkání se odehrají v neděli, kdy nejprve od 2 hodin Doxice přivítají Lokomotivu Česká Lípa B a od 16.30 Arsenal Česká Lípa B přivítá Sokol Zahrádky. Od okresních soutěží se pojďme přesunout k té nejvyšší soutěži, která se zde na okrese hraje, a tedy okresní Přebor. Mělo na svém programu 6. kolo, ve kterém nejprve v sobotu Spartak Dubice dokázal porazit tým FK Kravaře v poměru 7-0, když za Dubici střelil 3 branky Pavel Škach. Dalším utkání Slavoj Duba podlehla na své půdě týmu SK Skalice B 1-2 po pokutových kopech, když Skalice dokázala v pokutových kopech zvítězit v poměru 4-3. Dalším utkání Jestřebí Provodín dokázal na domácí půdě porazit tým Horní Police v poměru 4-0, když 3 branky dokázal střelit Daniel Kýček. Další utkání už se odehrály v neděli, kdy Dynamo Stružnice podlehlo na své půdě týmu Sparta Sosnova v poměru 0-2. V dalším utkání Družba Bukovany dokázala porazit i Jiskru Svor, když za Bukovany střelil 3 branky Ladislav Kýček a Svor už od 16. minuty dohrával v 10. V dalším utkání Polesko porazilo na domácí půdě Zákupy v poměru 4-2 a posledním utkání Dubnice dokázala porazit TJ Dynamo Lindava v poměru 2-1.
1. Pojďme se podívat na tabulku, tak tam na prvním místě se po 6. kole drží tým TJ Dubnice, který má z 5 odehraných zápasů 13 bodů, a na druhém místě je tým Jestřebí Provodín, který má taky z 5 odehraných zápasů o 1 bod méně, tedy 12. Se podíváme na tabulku střelců, tak TV vodí Daniel Kýček z týmu Jestřebí Provodín, který střelil již 12 branek. Pojďme se podívat na program 7. kola o tomto víkendu. Nejprve v sobotu Sparta Sosnová přivítá Jestřebí Provodín, poté od 12 hodin Jiskra Svor přivítá Spartak Dubice, od 13.30 Dynamo Lindava Družbu Bukovany a od 16.30 v posledním sobotním utkání FK Kravře přivítají Dynamo Stružnici. Poslední dvě utkání se odehrají v neděli, kdy Skalice B přivítá Polevsko, od 2 hodin a od 3 hodin Sokol Horní Police přivítá Slavoj Dubou. Od okresních soutěží se pojďme přesunout k těm vyšším, tedy krajským soutěžím. Začneme tedy u té nejnižší krajské soutěže, která se zde hraje, první B třídy Západ. Tam měl na svém programu 4. kolo, ve kterém Vesec dokázal na své půdě porazit Cvikov v poměru 7-1. V dalším utkání Žandov podlehl na své půdě Živřidicím v poměru 0-6. Nová Ves dokázala porazit Kamenici 3-1. Doxy B prohráli doma s týmem Rapid Liberec 3-4. A Lokomotiva Česká Lípa dokázala na domácí půdě porazit Vrtisavice nad Nisou 3-1. Když poslední dvě branky dokázala Lokomotiva střelit v posledních 10 minutách a navíc v 10 hráčích. Pojďme se podívat na tabulku, kde se na prvním místě drží tým Lokomotivy Česká Lípa, který zatím nestratil ještě ani bod a ze 4 zápasů má tedy bodů 12. Když se podíváme na tabulku střelců, tak tam můžeme vyzdvihnout Václava Sedláčka s týmem Lokomotiva Česká Lípa, který již dokázal střelit 8 branek. Když se podívat na program 5. kola, které je rozděleno do 2 dnů. Nejprve v sobotu od 14 hodin Žibřidice přivítají Doxy B, od 16.30 Cvikov přivítá Rostání a ve stejný čas Rapid Liberec na hřišti v Mníšku přivítá Lokomotivu Českou Lípu. Poslední utkání se odehraje v neděli, kdy od 3 hodin Kamenice přivítá tým Žandova. Od první B třídy Západ se pojďme přesunout první A třídě, tedy vyšší soutěži, ve které má Českolipský okres pouze jediného zástupce, a ten v tomto kole dokázal získat první body, když remizoval na půdě FC Pěnčín a Jiskra Mimoň přišla o vítězství v tomto utkání 2 minuty před koncem a Mimoň se tak již nenachází na posledním místě tabulky, ale dokázala poskočit o 2 místa nahoru a je tedy na 12. místě tabulky se ziskem 1 bodu. Kde se podívat, co Mimoň čeká o tomto víkendu, tak Jiskra Mimoň odehraje se utkání na domácí půdě, kdy v sobotu 19.9. od 16.30 přivítá tým Lomnice nad Popelkou. Od první a tří se pojďme přesunout k té nejvyšší krajské soutěži, tedy krajskému přeboru. V tom nejprve Stráž pod Ralskem podlehla na domácí půdě Hrádku nad Nisou v poměru 3-4, Slovan Friedland dokázal porazit Skalici 4-2, Doxy dokázali zvítězit na půdě Rovenska pod Troskami 4-0 a poslední českolipský zástupce Nový Bor podlehl svému soupeři z Turnova na jeho půdě v poměru 4-2. Podíváme se na tabulku, tak tam si můžeme vyzvihnout Skalici u České Lípy, která se po 4 odehraných zápasech se ziskem 9 bodů nachází na 3. místě. Pojďme se podívat, co týmy čeká v rámci 5. kola o tomto víkendu. Tak v sobotu 19.9. Doxy od 16.30 přivítají Železný Brod, ve stejný čas Nový Bor přivítá Rovensko pod Troskami a taktéž v 16.30 Stráž pod Ralskem přivítá Turnov. Poslední utkání se odehraje v neděli, když tradičně v 10.30 Skalice přivítá Hrádek nad Nisou. Od krajských soutěží se pojďme přesunout těm nejvyšším soutěžím, které se zde na okrese v rámci fotbalu hrají, a tedy divizím. Nejprve se podíváme na divizi dorostu, ve které českolipský Arsenal se představil doma, kdy přivítal Baník Most Souš. Staršímu dorostu toto utkání nevyšlo a svému soupeři podlehl v poměru 1-3.
Za to mladší dorost své utkání zvládl výborně, když dokázal zvítězit 8-4, když za Českou Lípu střelil 3 branky Lukáš Webera. Pojďme se podívat na tabulky obou dorostů, tak českolípský dorost U19 se nachází na 7. místě tabulky se ziskem 6 bodů a dorost mladší na místě 4. se ziskem bodů 9. Pojďme se podívat, co týmy čeká o příštím víkendu, kdy v sobotu 19.9. zajíždí českolipský Arsenal na půdu Sokolova. Utkání nejprve od 1 hodiny rozehraje starší dorost U19 a poté od 15.15 dorost mladší. Od fotbalových soutěží dorostu se pojďme přesunout tedy k té úplně nejvyšší, která se zde na okrese hraje, a to divizi mužů. V ní Arsenal Česká Lípa přivítal tým Dobříše a utkání českolipskému Arsenálu vyškolil na výbornou a dokázal svého soupeře porazit v poměru 6-2. Když se podíváme na tabulku, tak v té se Arsenal Česká Lípa nachází na pěkném 2. místě. Ze 4 odehraných zápasů získal 9 bodů a je tak pouze o jediný bod na 2. místě. Pojďme se podívat na statistiky střelců, které zatím vede na děleném prvním místě Marek Šíma z České Lípy se střelými 4 brankami. Se podívat, co Arsenal čeká o tomto víkendu, tak v sobotu Arsenal Česká Lípa bude zajíždět na půdu Kladna a své utkání odehraje od 10.15. Od fotbalových soutěží se pojďme přesunout k futsalu a pojďme si říct, jak se dařilo českolipským Démonům ve 2. kole nejvyšší futsalové soutěže. V rámci 2. kola Démoni zajížděli na půdu Interobalu Plzeň, jednoho z favoritů na titul, a favorit své utkání zvládl, nedopustil překvapení a porazil českolipské Démony v poměru 8-0. Pojďme si ještě říct, že v pondělí Démoni Česká Lípa odehráli v krajské finále poháru futsalu, ve kterém přivítali druhého zástupce z Libereckého kraje v nejvyšší futsalové soutěži, tým FTZS Liberec. Česká Lípa po velmi vyrovnaném boji dokázala zvítězit 2-1, když v poslední minutě přežila 2 desetimetrové kopy týmu Liberce. Pojďme se podívat ještě na tabulku nejvyšší futsalové soutěže, tak tam se po 2 odehraných zápasech nachází Česká Lípa na 8. místě. A pojďme si říct nejbližší program Démonů, tak Démoni mají tento týden volno a nejbližší utkání odehrají v pátek 27.9., kdy stejně jako teďkon v pondělí přivítají FTZS Liberec od 20.30 v Českolipské sportovní hale. No a to už bychom měli pro dnešní díl všechno. Jsem rád, že jste si našli cestu k našemu pořadu. Doufám, že se vám tento díl líbil a že jsme vám dokázali poradit, kam o víkendu na fotbal. A těším se s vámi v dalším díle. Naslyšenou.